Počkej, teď musím já vždycky pronesu, před intrem pronesu vždycky nějaký moudro, pak se pustí intro a pak uvítám video, takže jaký dáme moudro? Priatelia, kravy treba dojít. To by jako moudro stačilo, myslím si, že můžeme začít. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a vítám vás u dalšího videa a tentokrát jsem tady konečně po pauze. A jelikož je to takový strašně slavnostní, že prostě pauza je pryč, prostě že já jsem zpátky a všichni jste to moc chtěli. Tak tady mám dneska hosta, máme tady Rina. Rino, ahoj. Ahojte, čaute, zdravím vás všetkých. Rino je velký kluk, doufám, že tady na mě nebude během videa zlej, já jako... Dneska, jak jste si z názvu mohli všimnout, to bude teda noob versus pro, s tím, že... Já jsem ten pro. Já jsem tady jakože ten pro, jo, takhle. No, prostě tady Rino je v Royalku, řekněme, začátečník, pokročilejší začátečník. Je to zrovna level... Dalo by se to tak povedat, ne? No. Je to momentálně level 6. A půjdeme proti sobě nějaký ty attacky, s tím, že já tady mám ještě nějaký česky, který otevřu. A vybereme si prostě nějakých pár decků, případně si zadáme nějaký pravidlo pro deck, jako třeba zase full epic, full rare, prostě nějaký takovýhle kraviny uvidíme. Dáme si proti sobě pár bitev, abyste viděli taky, jak se útočí, jak se má útočit, jak se nemá útočit. A ještě než začneme úplně, tak bych vám chtěl říct, abyste se podívali do popisku videa, kde najdete Rinovo kanál, nezapomeňte mu tam hodit suba, protože budeš točit Royalko? Nějak pořádně? Pokud ne, tak to vůbec nevadí, protože tam má další skvělý série, jako je třeba Photoshop Master. Teďka tam rozjel nějaký let's play. No prostě ano, se podívejte na jeho kanál, uvidíte tam všechno. A myslím si, že nebudeme to dál okecávat, Rino, a začnem? Můžeme začat, nech se páčí. Dobře, začínáme. Cítím se až moc profesionálně, jako abych řekl pravdu. Já se cítím až moc v tréme, já nevím. Hele, dobre, já si tady takto. Otevřu čestky, jenom tak v rychlovce to projedu, mám tady totiž Magical čestu, na kterou jsem pyšnej. Tak, jaký deck půjdeme proti sobě, jaký deck si vezmeme jako první? Vieš, já jsem mal problém zostavit tento, takže nevím, či teraz v rychlosti zostavím něco také narychlo. Tak já nevím, zkusíme to, co máš teraz. Dobře, mám tady jeden tedy. Sundáš, ale... No hele, karty se ti vylevlí tak, aby jsme proti sobě hráli se stejně nalevelýma kartama, hej. Takže to bude fair a bude záležet pouze na skillech. Takže uvidíme. No takže to vyhrám samozřejmě. Dobre, tak, uvidíme. Budeš polákať. Uvidíme, jak budeš se ti bude dařit. Budeš polákať a nariekať. Dobre, akože nesmej sa, hej, pretože ja to neviem moc dobre hrať. Tak, takže láva. Počkaj, nech sa páči. Hog Rider. Jo, toto neznášam, tohto hnusná vec, toto, čo si teda práve poslal. To je proste, to má skoro, to čo bolo? Hej, Miner na to aké veci ty tu máš? Ne. Tyvo. Tak dobře no, tak no, já tady mám asi skoro po všem. Tak láva si nedala vůbec nic teda. Tak. Hej, někdo tě pozbudil právě. Jo? Hej, tak... vyletěli ti tam ty konfety. No pojďme chlapci, pojďme. Vedeš, moc hezky vedeš jako, musím říct. Ďakujem pekne, potom jsem, hej, to čo je zase za vtáčika? Počkej, tak to musíme. Počkej, jako to... No pojď sem, tak. Bam. Dobré. Fireball KO. Ještě. No, tak... Čo ti na to mám povedat? Já mám strašně silný deck s tím, že jako když se mi povede vlastně
udělat tam ten hlavní push, tak tě úplně rozdrtím, ale prostě nedaří se. Ale nedaří se, nedaří se ti to, no prostě máš. Jseš až moc velký silného profík. Protihráča. Přesně tak. Jsem až moc velký. Já jsem povedal, že kdo je tu pro a kdo je tu noob, ale tak ty jsi to opravil, ale já si žel chybně, no. Tak já počkej, no, tady to, počkám. Toto je problém, no. Ty si klidně počkej, já se zatím poperím s tímto, protože... Ajajajajaj, to jsem tušil. No a zase tento, okej. Okay. Tak hele, Ice Wizard dostal na prdel. A teď sleduj, teď se tady právě že stala věc, která se stát směla. A to ta, že Towerka se zaměřila na minera. A Tower, hele, tak ty ti ještě dodrpkaj ty barbary. Tak to je pohoda. No, děkujem ti pěkně. To je strašné, bohle, já se... Ale jako ubral jsi mi, no. Dal jsi mi opravdu hezkou damage, jakože na tý druhý Tower. Hej, jsem šťastný. To já taky. No to jsem... To byla robiť. Blbosť. To byla blbosť, no já vím. Ale tak jako se proti tomu dá bojovat? Nějak asi s tvým deckem. Máš něco na vzduch, kromě těch minionů? Skoro nemáš, Ice Wizarda. No, asi tak. No to hádžem z prostosti, já nevím ani čemu. No dobré, já jsem skončil. Dobře, toto tak neznášam, hele, prostě. Ještě lighting ti tady dám. Tých kostlico, dobré, já tebe. Kostlice je tak ne... Oj. Běraj, jestli mi sundáš jednu towerku, to, jako, to by byla ostuda, to bych se pěkně strapnil tady, nic proti. No to by bylo, tak pojďme, chlapci, makajte, o jedna, je aspoň jedna, makaj. Bohužel nestih, 3-0. Ale jo. Tři lidi sledovali. Ale, snaha, hej. Tři lidi, dobré, to je hodně pěkný. Legendární boj prostě. Přesně tak. To. Jaký no dobré, teďka? Počkej, já si to zkusím počkej nějak upravit. Uprav? Dám si tam, nepovím ti čo, nepovím ti nič, já ti nič nepovím. Můžu si dát jiný deck na tebe? Můžeš, taky jednoduchší. Který možná... Dobře, hele. Tři legendy v decku nevadí. Nevadí. Dobře, když nevadí, tak zkoušel nevadí. Jsi někdy po slovensky rozprávať? To by bylo vtipné, si myslím. Keby som vyskúšal natočiť video, o ktorom by som rozprával, tyjo, teď nevím, pouze o slovenštině, tak naozaj by to nebolo dobré toto. Posílám, máš to tam? Jo. Říká ti něco karta Royal Giant? Nie. No. A dúfam, že to nepoužiješ. Bohužiaľ. A dvaja sa dívajú, dobre, poďme. No, to som si aj myslel. No dobré, můžeme. Dobře, jdeme. Hele, Ice Wizard. Dobré. Princezna, na toho Grindra se ti vyprdnu. Vyprdnu. Tak se vyprdni, no. Já ale to byla asi hloupost se na ně vyprdnout, co? To byla asi hloupost. To okay. Čo je toto? Halo? Opravdu hodně špatně. Kdo volá? Ahoj, čeče, zdraví vás všetkých. A běž ho řídit, ty ňupe. To čo tu, no dobré, tak to ja zomrem zase. No dobré, to zase, veď ale to je ešte silnejšie ako pred, no to som, no. Je to je slabúčky, jasné, to prosím ťa, to je snadnej slabúčky, no nejslabší, na nič mi hovor, keby si mal, no tak ani to si, ale aspoň som ti jednu, no tak to som teda dobre pokazil, toto nie, 3-0, okej. Som proste dobrý, no. 3-1, ne, podle. 3-1. 3-1, a tak to se stydím, hele, to se stydím. John Cena, John Cena! Tak jo, další deck, že by další z mého počkej. Výběru, zlatého. Ale nie, já si už musím něco jiné tu spravit, nebo... Tak já si dám jiný deck, já si na tebe dám ještě svůj třetí deck. Který je taky takovej slaboučkej. Z 213 přátel seš na 175. místě, co se týče poháru, to je jakože celkem dobrý. To jakože úctihodné město. To určitě. A ty jsi z 12 přátel na prvom místě. Jo, u tebe jo. Takže no. Já no, jsem no. u sebe jsem 18. z těch asi 175 nebo kolik. Nebo 213 takhle. No, zkusíme toto, dobré. Tak jo, posílám. Jsem tam nespravil, ale... Máš to tam? Ale můžeme to zkusit takto, jo, dobré. A když se zeptám, přes co ty to hraješ, já to hraju přes boosteky a tam je to jakože chvílema i těžší. Ako přes boosteky, no na mobilu normálně to No, mám. Tak to máš výhodu upřímně. Děkujem. Je,
Jejda. No to jsem se bála. Počkej. Skeleton army nemáš, že jo? Mám, ale nevím, proč to nepoužívám. Jako v deku. Mám. Jo? Nemám. No tak dobrý, tak pohoda. Tak towerka dole, vidíš, řekl bych. No, tak rychlo, kde jsme? V první minutě bitvy, ani ne. V prvních 20 vteřinách bitvy, možná tak. No ta Queena se úplně prohejbá, aby ti trefila tu vičku jako. Ta se tam úplně točila. Hej, ale tak to čo jsou za Marťani? To čo je zase? No tak... To co je za Marťana? Halo. Počkej. Veď ale no... Som chorý, dámy a páni, som chorý. Som chorý, normálně som chorý, kámo. Si ti ochorel. Tak, ten je mrtvý. Halo, bum, no. Hej, veď ale... Jeden only hit by stačil a už by si ho mal dole. No poďme chlapci. Teraz to tam urazbiem YouTube scénu. A nikto ťa podporil. Aj mňa podporte, halo. Halo, ja som tu podporený. Taký. Halo. Nikto ťa neslyší. No poď. Ty ma počuješ. Halo. Aha. Ne. Jaj, lama. Jaj, amatér. Úplne amatér. Je to tam další 3-0 tentokrát. Tentokrát se ti nepodařilo ta jedna hvězda. A aby se neřeklo, že mám oproti tobě jakože rozdílný karty, což já mám, tak to dáme tak, že si vymyslíme nějaký deck, který budeme mít úplně stejný, jako se stejnýma kartama, aby ti to nepřišlo tak moc nefér. Tak si vyber, co dobré, chceš. Dobré. Tak seskládej si deck, tak. Je to na tobě. No, máš to tam, hele, legendary arena. Ale ja som proste pro. To sa nemáme o čom baviť, tak ti buď rád, že si ho točím video. díky za support. V pohode, nemám za čo. Aj na budúce. No dobre. Poďme chlapci, teraz. Bam. Tak proti vyza... Proč tam dáváš ty trupy další, když víš, že tam je zatím Wizard? Já nevím, já to... Ej, proč on těma podporuje, já se cítím tak... Běraj, jestli tam hodíš tu fireballku. No, to ti napovídám, že jo? No, ale nemám na to oné, tyto. Elíky. Já, elixiry. Tak můžu s klidem, nemůžu ti s klidem říct, že je Tower Down. Ty jo, to ještě zapnu. Veľmi dobre. Jak to s tebou vypadá, hele? Samo toto vypadá veľmi zdravo. No to neviem, prečo som, ale dobre, poďme chlapci. No. To je špatný. Ticho, ja pláčem. Bum. Čo sa smieš, ako keby si bol... Ja som chorý. No. Jaj, prepáč, ty si chorý. Ty seš nemocnej, vole. Aha, halo. Jaj, no dobré, tak nič. Dobré. Jaj, dobré si to hodil, aby si mi aj to štrachl. Ty švíňa. To víš, to je takhle léta praxe. Ježiši Krista. Halo. Bám. Tak, Ježiši plač Krista. A nariekaj. Tak, plač a nariekaj. Už pláčeš? A ja som ti nič nezabral ešte? No. Vôbec nič? Ani one point damage, proste nic. Veď pozerám, že vôbec nič som ti nezobral. Bám. Ty jo, skeleton armá. A zase pozbudzujú len teba. A nikto nepozbudzuje. Nikto ma nemá rád. Ale ty máš, aha. Nikto ťa nepozná. Nikto ma nepozná. Je, vychovala ma ulica. To bolo hodne smutný. No, bám, poďme chlapci.
Aspoň jeden point, aspoň jeden, chlapci, aspoň jeden, a tam jsem to blbo dal, killu. No, veď prístup bližšie. Aspoň jeden. To se nedá ani ten jeden. Počkej, on tam hodí fireballku. Ticho. Ne, počkej, rychlo, aspoň jeden. Ano, jsem spokojný, můžeme jít spať. Můžeš tak, teď už se můžeš jít v klidu podřezat. Hej, obě si podřezat, skočit pod vlak, to je jedno, vlakou... Cokoliv, co chceš, všechno funguje. Takže hey. 2-0, hey. Hele, tentokrát jsem ti nedal 3, bránil ses dobře. A dal jsem ti pár hitů jsem ti dal, takže jeden, konkrétně s fireballkou, ale tak. Okay. Tak dáme, teraz navrhni nějaký... Dáme si poslední etek, ale ten bude jakože fakt... Dobré. Jakože fakt hustej bude, jo? Takže, vezmeme si, máš 3 mušketýry. Mám, počkej. Nebo víš co? Počkej, já si na tebe vezmu nový karty, které přibyly v updateu, který snad ani nemůžeš znát. A ty si hele. No to ani nepoznám. Ty si jdi s čím chceš. A já na tebe vytáhnu tady ten jakože troll deck. Hej, aby si se mohl ukázat, že dobře, jsem frajer. Vezmu si na tebe. Počkej. Dobrý karty. Dobrý karty. Tady ten deck bude strašný shit. Strašný shit. Tady ten deck bude dobre, tak špatný. Dobre, keby moje bol niečo lepšie. Počkej, tak čo tam... Toto by som mohol zmeniť za toto. Tak, to vyzerá zatiaľ veľmi dobre, som veľmi spokojný. Ja teda nejsem vôbec spokojný so svým deckem. Tady ten deck je naprosto príšerný. Pozerám, že ani ja veľmi. Ale, toto je čo? Aha, dobre. A toto? Upgrade, tak to si upgradnem rýchlo, kým môžem. Ja vyskúšam, čo som ešte neskúšal na tebe, vieš. Ty si taký pokusný králik, vieš, taká testovacia myš. Ale áno. To mne mrzí. Ale áno. Pozvem? Nebo pozvi ty mne, tak ty ma pozvi. Tak aby som bol drsný, že ťa pozvem, proste vyzývam profika. Do arény jedna. Asi ťažko do arény. Arena 5, spell 4, či... Arena 5, chlapče, toto sú už iný vesmír pre teba. Chlapče, toto nevyzerá vôbec dobre. Chlapče, pozeraj, bám hneď takto zo začiatku. Bám hneď hit point, nebojím sa ty, toho. Ty brďo. Tak toto, chlapče, toto úplne umrieš mladý. Hej, použili sme to isté, dobre. Až na to, že ty máš, no, fakt. Tak, hele, použil si to, co si presne použiť měl, ja ti moc děkuju. Áno, ďakujem ti sebe vlastnému sa. Tak. Braň sa. No chlapče, poď. Hej, sa bránim, ticho buď. No to som zle použil, dobre, neplač. Proč si tam hodil ten rage, to mi vysvetli. Lebo som si myslel, lebo tak bol tam vyzer, tak som si myslel, že ho to trošku posíli. Okej. Okay. Smej okay. Sa potichu a v duchu. Hele, tak přijdou na řadu nový karty, tak ako, chceš ready? Obidva ja sme vedeli, no dobre, poď, nech ma chytí infarkt, ale som mlad, počkaj, to sú tí... Elite no. Barbarians. Viete, ale som si ani neprdol s tým. Počkaj, bám, teraz, bám, umrieš mladý. Ty sme to randal. Hele, pošli Goblin Barrel, ja ti ukážu nieco, ja ti ukážu trik. Dobre, obidvaja sme hneď vedeli, keď sme išli do tohto videa, že proste ja som ten pro a ty si ten tak pro. A teď koukej. Jo, to je ten tornádo, vedia, viem aké sú nové karty, tornádo, ty gobliny a... Ty si mi mňal... tak sledujem tvoje videa, ty amatér. No, tady mělo totiž, tady to mělo fungovat tak teďka, bohužel oni měli málo hitpointů, teď si měl tady zaktivovat King Tower, víš. Ja, amatér. Těma goblinama, bohužel. Nevieš to hrať proste, rozumieš mi? No, ja... Čo tam dám? Ja neviem, nemám nič proste. Koniec. No to už si vyhral? To už som vyhral, bohužel. Tohle dobre, toho... ďakujem, že ste si pozreli toto video. Tak ty bys to takhle ukončil, to nemôžeš takhle rýchle. Musíme Slávu... Ale ja pláčem a nariekam. Musíme popřát Slávu vítězovi. A takže ďakujem. Slávu. Nemusíte mi tlieskať. Ja proste, všetci sme vedeli, ako to dopadne. Podpisy až na letisku, takže tak. Tak, hele, lidičky, tohle by bylo teda z tohoto videa všechno. Jsem rád, že jsem vám taky mohl nějak tak jakože ukázat ty nové kartičky, protože jsou jakože celkem dost důstý, nevím, jestli je budu používat úplně v deku, ale... Nezapomeňte se podívat na Rinovo kanál. Nezapomeňte se podívat na Rinovo kanál, který budete mít v popisku. Ano. Nezapomeňte se podívat i na můj kanál, pěkně. Který máte na mém kanálu. A... Tak říkám, tohle to bude asi teda všechno, takže rozloučíme se nějak tak, ahoj. Logout!
Tak čau. A sakra. A sakra.